Dovolte mi, abych představil dalšího nového člena trenérského týmu Goal Academy International, Dalimil Svoboda. Ahoj, Dali. Ahoj. Kde jsi přijel? Přijel jsem z Brna. V Brně jsi začínal s hokejem? Ano, začínal jsem tam pěti lety. To byla vlastně komenta Brno. To bylo Brno, kde jsem vlastně chytal Kdo byl tvým největším vzorem, když jsi z takové hokejové bašty? Tak určitě byl vzor ten Karel Lang. A kdo tě ovlivnil z trenéru? Z trenéru, jo, ale fakt to nikdo, protože vlastně za našich časů trenéři speciální brankáři nebyli. Možná pan Kříž nám se věnoval, jo, jednou týdně, ale vlastně jo, to bylo málo, jo, vlastně potřeba se tím brankářům věnovat čím dál víc. Proč jsi přijel na Goal Academy? No určitě, už jsem o tom slyšel, kontaktoval mě vlastně kolega trenér Václav Kupek a moc mi to líbí tady ta práce, jo, s tím brankářem, protože si myslím, že nemůže se stavět mimo střechu, že si myslím, že začne od spodu a brankář je vlastně základ střechu. OK. Proč by si Goal Academy doporučil, ten golman? Tak určitě vlastně, tady to není žádný díl, jo, že by se jako vydal po kopcích někde hodinu nebo po lesích, ale prostě je to zaměření vyloženě na techniku, na správnost učení, na správnost zákroku, aby ti kluci věděli, jak mají na tu situaci reagovat. Čím ty chceš ovlivnit nebo přispět té trenérské činnosti golmanu, anebo co je tvoje motto v té tvé práci? Můj motto bylo určitě, že mě baví práce s dětma velice a jednak prostě chci, aby ti kluci nedělali nic chybí, co jsem dělal já, když jsem malý, když jsem mě to fakt nikdo nevěnoval, nebo věnovali málo, čili je prostě potřeba, jo, se tím něco věnovat, to těch nejmenší. Okay. A kdo je pro tebe nejlepší brankář? Tak samozřejmě byl Dominik Hašek, jo. Dominik Hašek, to je legenda, a myslím si, že to nikdy nebudou. OK. Jaká je oblíbená značka auta? Renault. Oblíbené jídlo? Ne, jaké by bylo, ale asi klasické guláš. Oblíbený pití? Coca-Cola. Máš radši léto nebo zimu? Tak samozřejmě. Okay. Díky, Dali, kvále se ti dá zbytku.